Hrad Seeberg opět ožije vánočními zvyky. Akci připravilo Františkolázenské muzeum na sobotu 10. prosince. Návštěvníky seznámíme s tradičními lidovými zvyky z našeho kraje, ale ne tak, jak je známe dnes, ale pokusíme se je více rozebrat do hloubky, proč ty zvyky jsou, co vlastně znamenaly pro naše předky. Budeme mít program připravený ve stodole, v etnografické stodole, takže prostředí bude úplně typické. A stánky budou také ve stodole, protože tušíme, že bude zima. Doufáme, že bude zima, bude pěkná bílá zima, takže budeme mít všechno zastřešené. Prostředí hradu přivítá také plzeňský MLS, což je malý lidový soubor. Tvoří ho mladí lidé, převážně posluchači či absolventi konzervatoře Plzeň, kteří se folklóru věnují od dětství. Lidé se tak mohou těšit na ukázky tradic muzikantského a pěveckého odkazu Štrajchových a dudáckých kapel západních Čech. Začínáme ve 13.30. Připravená bude tradiční tabule, selská tabule, kterou měli naši předci tak před 100 lety. Snažíme se najít všechny dostupné informace, které máme, které máme dostupné v muzeu. Můžu zatím prozradit, že se bude hodně jednat o lidové zvyky týkající se věštění a orákula, protože jsme zjistili, že v tento vánoční čas naši předci hodně věřili, že tato doba je typická a vhodná pro dozvědění se něco ze své budoucnosti. Autobusová doprava bude zajištěna z Františkových lázní a autobus vyrazí ve 13 hodin z městských sadů. Vstupné na akci bude dobrovolné. V čase adventním chystají v muzeu ještě jednu zajímavou akci. Jedná se o zimní letní kino, takzvané Vánoce v letním kině. A ty budeme pořádat 19. prosince na zahradě městského muzea. Jestli nám vyjde počasí, kdyby náhodou nevyšlo, tak se to bude odehrávat v městském muzeu ve výstavní síni. Jedná se o to, že pustíme blok pohádek Karla Zemana, takže je to akce vhodná pro rodiny s dětmi. Děti si budou moci vyrobit nějakou vánoční ozdobu, ozdobíme strom nebo keř pro naše muzejní ptáčky a bude se podávat svařák a malé občerstvení. Veškeré informace najdete na stránkách muzea muzeum-františkovylázně.cz nebo jeho facebookové prezentaci.